pořad je ten kolo 13. do 19. let. Závodní program je vždy 16 družstvaří. Dnes uvidíte krátký program na hudbu od APA. Jakmile se děvčata se zraní na středu, pustíme hudbu a oni nám ukážou, co umí. Prosím, velký pozdrav a můžeme se do toho pustit. That was not set up.